Čau lidi, takže v dnešním videu jsem si řekl, že bych mohl udělat takový rady do všelijakých her. Jako tohle to bude první díl, takže třeba já nevím, do Minecraftu, ale takovej her na mobil třeba, no. A tímto nás bude provádět takový jeden človíček, kterého jsem vytvořil, a on se bude jmenovat Šiználek. Takže, no, takže přeju vám všechnu zábavu a zbytek už nechám na Šiználkovi, tak se to pustíme. A rád bych tomu dodal ještě jednu věc. Pokud si myslíte, že jsem neřekl všechno, nebo pokud jste z toho něco nepochopili, tak nezapomeňte, napište mi do komentářů, já vám určitě odpovím. Doufám, že se vám toto video líbilo a ještě někdy. Tak zatím čau a mějte se dobře.